Ahoj, je 27. března a toto je 42. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Byl to opravdu zajímavý týden. Konečně se po mnoha letech podařilo dokončit a zveřejnit mnohaleté téma pod názvem PAC Playground. Aplikace je standardně maximálně zabezpečená a přesto neuvěřitelně rychlá a navíc zcela open source, aby mohla posloužit všem, kteří by chtěli vědět, jak takovou aplikaci připravit. Vyšlo video pod hlavičkou Poslední sobota, ve kterém jsem prezentoval rozšíření pro práci s persistentními parametry. A ještě byly zveřejněny další dva balíčky pro práci s aplikačním výstupem, aby mohla být aplikace ještě rychlejší a bezpečnější. Téma rychlosti a bezpečnosti webových aplikací je pomalu obor sám pro sebe, se spoustou možností a postupů a zdánlivě by se dalo říct, že se dá pořád něco zlepšovat a nikdy není dost. Naštěstí existují exaktní metriky a nástroje, které provedou kontrolu a řeknou, jestli je potřeba něco zlepšit, anebo by byla úprava už jenom kosmetická. Mnohé takové nástroje jsou placené, ale naštěstí existují i řešení poskytovaná bezúplatně a přesto poskytující mnohdy i výrazně lepší službu. Odkazy na ně jsou umístěny v popisku videa. Schválně si zkuste, jaké hodnocení mají aplikace od vašeho dodavatele. A pokud by vás téma zajímalo více, potřebovali byste třeba konzultaci, ozvěte se, rád vám pomohu. Tento týden se ještě chystám na setkání a přednášku pod názvem Data Journey. A když se poštěstí, tak doplním drobnou úpravu, aby poslední zveřejněné rozšíření bylo použité právě v PAC Playground a výsledná aplikace byla tak ještě rychlejší. A to už je pro dnešek všechno. Přeju, ať se daří vám i vašim snům, děkuji za každý like pod videem, že mě sledujete a ahoj!